Co mě napadlo asi jako první byla věc toho svobodného prostoru, který pan profesor představoval. On vstoupil na práh školy v roce 90 a 90. léta byla vlastně jako velmi silná v tom, že se tam na té půdě školy konkrétně mohli střetávat lidi, kteří by se tam za normálních okolností v 80. letech nikde nepotkali. Takže tady jsme na Vysoké škole umělecko-průmyslový, aktuálně v ateliéru intermediální konfrontace, ale je to prostor, který je pouze o patro níž, než je ateliér, ve kterým jsem před 25 lety strávil roční stáž u Pavla Nešlehy. Já jsem vlastně v tom úplním prvopočátku jako nebyl úplně zastáncem toho, aby tím vedoucím toho ateliéru byl Nešleha, jo. Ty jeho jako úplně jako dodělaný věci, jo, já jsem se bál, že to bude jako omezující. Tí jako zodpovědnosti, jako v takovým, jako že každá ta věc byla jako úplně do pintlich, jako dodělaná, do detailů jako a tak. A tam se vlastně ukázalo, že jsem se teda fakt jako mladý jako mýlil, jo? Že on vlastně byl tak strašně tolerantní k různým projevům, jakoby výtvarným. Pro Pavla Nešleho jako pedagoga bylo charakteristický, že chodil v červený flanelový košili. Podle toho by ho poznal každý jadicky. Takovouhle flanelku Nešleha furt nosil. A to je flanelka, kterou tady nosí ta studentka. Ale když vynechám tu flanelku, tak to, byla ta ochota akceptovat to řešení, ze kterým přichází ten student. Jeden z mála pedagogů uměl dokonale naslouchat. On v podstatě nasával jako houba ty věmy a nějakým způsobem se snažil vyslechnout nás a pak to nějakým způsobem vlastně nás nasměrovat. V ateliéru bylo velké množství strašně rozdílných osobností. Byli tam expresionisti, byli tam spiritisti, byli tam iluzionisti, hyperrealisti, snivci, jako obrovská škála rozdílných osobností. Byl to takový kotel, kde se vařily ty různé jako setkávání těch a střety těch rozdílných osobností. S tím, co jsem měl za sebou v rámci Akademie výtvarných umění, tak jsem se trošku cítil, že už jako jsem přichází někdo, kdo taky jako může tomu ateliéru něco nabídnout. A v rámci Nešleha tenkrát jako to klasifikoval, že v tom ateliéru reprezentujeme takovej rozumářský, míněno konceptuální přístup k malbě. A samozřejmě on měl v tom ateliéru taky studenty, kteří reprezentovali pro něj asi to emoční a citový. My jsme se mu kolikrát snažili třeba těch přijímacích zkoušek rozmluvit určitý lidi, který on si vybral. Zdálo se nám, že ten člověk do toho ateliéru nezapadne. A on vždycky říká, to bude právě ten dobrý jako šprajc. A většinou jako měl pravdu, nakonec v tom ateliéru to jako lidsky fungovalo vlastně velmi dobře. Na ateliérových schůzkách to potom vypadalo tak, že ty rozumáři se o tom umění chtěli bavit a ty, co se odkazovali k tomu citu, tak říkali, že vlastně o tom nemůžou mluvit. A Nešleha, což mě osobně strašně rozčilovalo, ale Nešleha to akceptoval. Pan profesor byl velmi vlídný člověk, velmi hluboký a duchovní. On velmi dobře věděl, jakým způsobem vlastně jako formovat nás studenty nebo jak nás k některým věcem přivádět. A dokázal to velmi jemně tím, že nám jenom řekl třeba přečetl asi z tohle, nebo byl jste tam, znáte to tam? On měl neuvěřitelný jako i kunzistorický jako přehled, že on se hrozně zajímal a pokaždý, když člověk řešil nějaký problém, tak přilítal druhý den a přines katalogy a říkal, tady na to se podívej, tamhle to, že přesně věděl, o čem ten člověk tak zrovna může asi vůbec přemýšlet. No, že tohle už někdo řešil a řešil to takhle třeba. Že? Já myslím, že ten Pavel Nešleha osciloval hodně mezi tím velkým výrazným realismem, ale zároveň k až takovým těm spirituálním nebo symbolickým, možná romantizujícím vizím právě skrze i něco, co je trojrozměrné, kdy před najednou ten obraz on stavil dveře, skrze ty dveře člověk
mohl vstupovat do dalšího obrazu, do dalších dveří, takže byl to obraz v obraze. Už tohle vlastně nastavovalo otázky, jako, kde ten obraz je, kde začíná, kde končí. On byl navíc jako romantik, že jo? Prostě... To je možná důležitý, no, že nás vlastně všechny, nebo všechny, hodně z nás ovlivnil vlastně svým sklonem k romantismu, jako myslím teďko k výtvarnému romantismu. Že jsme tím trošku jako byli švihlí všichni. No, tak to bylo opravdu, že ho miloval, jako prostě takový ty máchovský jako věci. S tím samozřejmě bylo také spojené i vstupování do přírody, do krajiny, do jeho oblíbené krajiny, nahlížení struktur, nahlížení světla v té krajině, tak jak se rozehrává, nahlížení a hmatání těch struktur a toho světla, které dává určitou možnost vyniknout těm strukturám, těm tvarům podle toho, jak se proměňuje. To světlo, jakoby, prošlo, to bylo zásadní jakoby, téma podle mě. No. Vlastně, zvlášť v těch posledních věcech vlastně šlo o takový jako až jako rozpadání se ve světle, nebo to světlo jakoby pohlcuje tu hmotu. Jak je známo z jeho děl, on se poměrně dlouze zabýval řeckou mytologií a vlastně jako archetypy, jungiánskými archetypy, které v té své malbě zobrazoval. Tím se vlastně, tím jsme se dostávali do nějakých větších hloubek a úvah o tom vlastně, proč tvořit, jak tvořit, kam sám směřovat. On měl rád takový ty fakt jako těžký mytologický témata. Jako takový tý, antický. Jako antický třeba, až jako, nebo živly právě. Paridův soud. Ikarův pád a takový. A teď, ale no, jako, když se nad tím člověk zamyslel, vždycky si v tom tématu, protože právě to je tak široký, to má to tak hluboký různý za sebou vrstvy, že vždycky si v tom člověk mohl najít to svoje, že to nebylo nikdy jako omezující. Ta platforma byla neskutečně jakoby otevřená. To se mi vlastně líbilo i na Pavlovi Nešlehovi, že nás netlačil právě do toho nějakého verismu nebo hyperrealismu, že do té narrativity. Nechával to na nás, on právě hodně empatizoval s těmi studenty. Já si myslím, že těch pedagogů, kteří mají ten dar, jako měl Pavel Nešla, je strašně málo. Většinou vás každý tou svou osobností, tím svým egem převálcuje a tlačí vás do toho svého vidění, do toho svého pohledu. Teď to všichni budeme dělat v tomhle duchu, ale u něj to tak vlastně nebylo nikdy. On nám dával obrovské pole, otevřené. Nevím, jestli mi dával nějakou konkrétní radu. Nejvíc asi tam byl ten pocit té důvěry v to, že to, co dělám, má nějaký smysl, když si toho váží. On měl vlastně v sobě tu obrovskou šíři, že byl schopen tyhle všechny lidi stmelit a být přátelský k druhému, umět mu naslouchat a pomoci mu vlastně jako ve chvíli, kdy to potřebuje. Takže jako i tyhle ty momenty, myslím, že byly přímým zrcadlem jeho osobnosti.